Přišel čas si shrnout, co všechno má ROPID v plánu mezi lety 2019 a 2029. Jaké má vybudovat tramvajové a železniční tratě, mosty nebo obratiště a co na nich bude jezdit. Chce udělat tramvajovou smyčku u depa Hostivař, díky které se zlepší přestup na metro. Dále smyčku na Trojské, díky které se zajistí lepší obsluha zoo a ještě jednu smyčku zřídí u budoucí vlakové zastávky Zahradní město, na kterou zde bude pohodlný přestup. Dále chce zavést tramvaje do Slivence, na Libuš, na sídliště Malešice a na Spořilov, což uleví autobusům a místním nabídne lepší spojení s centrem. Dále na Strahov, do Suchdola, Bohnic a Středočeských Zdib, což taktéž velmi uleví autobusům. Neméně důležitá je trať na Budějovickou, která pomůže hlavně při zavření metra na Pankráci. A méně důležitá je trať na Padesátník, která by měla pomoct letišti. K tomu jsou v plánu různé zkratky, jmenovitě trať kolem muzea a hlavního nádraží a Dvorecký most. To se bude náramně hodit pro odklony při mimořádnostech. A to stále není všechno. ROPID chce zřídit mnoho dalších vlakových zastávek, což nabídne nová spojení pomocí rychlé železnice. A samozřejmě nejočekávanějšími stavbami jsou metro D z Pankráce na Písnici a železniční trať z Masarykova nádraží na letiště. Díky všem plánovaným změnám se zlepší doprava v Praze. Budou kratší intervaly, méně mimořádností, pohodlnější přestupy a lépe trasované linky. To všechno slibuje ROPID. A co slibuje Metrobus? Minimálně mnoho dalších sérií pro rok 2019. Tímto se tedy s vámi loučím a přejeme vám hezké svátky, my všichni, které jste viděli před kamerou i ti, co stáli za kamerou. Dopravním stavbám tedy hodně štěstí.